ze základní školy vás všichni zdraví a připravili si pro vás letos pohádku o Koblížkovi. Kulisy si vyráběli sami, oblečení s pomocí rodičů nebo s pomocí své tvořivosti, tak vám přeju, co vám to lidi. Pohádka o Koblížkovi. V jednom malém domku na kraji vesnice žili spokojeně babička s dědečkem. Jednou ráno povídá babička dědečku. Podívej se za sebe, jak se uspívá. Dědečku, zadělám těsta a upeču ti dobrý koblížek. Tak, tak, babičko, už se na něj těším, to si pochutnám. A jak babička řekla, dala se hned do práce. Vzala mouku, máslo, vejce a smetanu a udělala pěkné bílé těsto. Potom vyválila koblížek a usmažila ho na máslo. Toto voní, babičko, už je koblížek hotový. Ještě je moc velký, dědečku, spálneme si z pusu. Dám ho na chvíli na okno a ty se se mnou pojď podívat na zahradu, jak nám rostou mrkve. No to se tedy podívejme. Já jsem takový pěkný voňavý koblížek a mě má sníst nějaký dědeček. To tedy ne, uteču do světa. Já koblížek, na másle, smažený, na okně, chlazený, babi se a dědečkovi uteču. Koblížek se skočil z okna a začal se po cestě kutálet dál a dál a přitom si prospěvoval. Potkala ho kravička a dívala se, co je to na cestě kulatého. Co tak si zač? Já jsem koblížek. Si kýdlu máš docela hlad. Kýdlu jsem, ale ty mě neškníš, kravičko, protože já koblížek, na másle je smažený, na okén chlazený. Babi se a dědečkovi jsem utekl a tobě, kravičko, také uteču. Koblížek se rychle po cestě kutál pryč od kravičky dál a dál, až potkal koníčka. Jíha. Co pak jsi zač? Já jsem koblížek. Jsi k jídlu? Mám na něco chuť, vypadáš moc dobře. Jídlu jsem, ale ty mě nesníš koníčku, protože já koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený. Babičce a dědečkovi jsem utekl, kravičce jsem utekl a tobě, koníčku, také uteču. Jíha, jíha. Koblížek byl ten, tam, poutal se po cestě dál a dál, až potkal pejska. Co pak si zač a kam se kutálíš? Já jsem koblížek a kutálím se do světa. Mám hrozný hlad, jestli si k jídlu tak tě sním. K jídlu jsem, ale ty mě nesníš, pejsku, protože já koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený. Babi se a dědečkovi jsem utekl, kravici jsem utekl, koníčkovi jsem utekl a tobě, pejsku, také uteču. Než se pejsek zpamatoval, koblížek se rychle po cestě kutál dál a dál, až potkal kočičku. Mňau. Co pak si tu tady po cestě kutálí, ty jsi ale pěkně kulatý a jak náramně voníš. Já jsem koblížek a kutálím se do světa. Mňau, ty náramně voníš, já si tě olíznu a ochutnám. Ty mě nemáš co olizovat ani ochutnávat, protože já koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený. Babi se a dědečkovi jsem utekl, kravičce jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl a tobě, kočičko, také uteču. A tak se kutál, pišně dál, rál, až k lesu. Tam vyběl zase zajíček a diví se,
Co je to na cestě kulaté? Co pak se to tu kutálí? Kdo pak jsi? Já jsem koblížek, co pak to nevidíš? A kam pak se kutálíš, koblížku? Kutálí se to světa, co pak ani to nevidíš? Nikam nechoď, koblížku, koblížky, já mám ze všeho nejraději, už se mi na tebe zbíhají sliny. Jde pak, já jsem koblížek a půjdu dál do světa a ty mě uvnitř. Já koblížek, koblížek, nemá své smažení na okénku klazen. Babičce a dědečkovi jsem utekl, králičce jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl, kočičce jsem utekl a tobě zečku také utečku. A tak se koblížek dokutál až na kraj lesa. Tam si lehl do trávy a za chvilku po dlouhé cestě usnul. Brum, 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 brum. To mám ale hlad, jako medvěd. Co pak to tady voní? Je, koblížek. Ten je sladký jako med. Necháš mě být, nejsem kýr a odklícím z cesty, jdu do světa. Nikam nejdeš, já si tě dám k obědu. Dule, nule, jako blížek, koblížek, na má své smažený, na okénku chlazený. Babičce a dědečkovi jsem utekl, kravičce jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl, kočičce jsem utekl, zajcovi jsem utekl a tobě medvěde také uteču. Brum, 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 brum. A tak se koblížek utál dál po lesní cestě. V lese to je ale jiné než na louce a na poli. A tak se najednou před koblížkem objevila liška. Liška je chytrá a mazaná a na koblížka spustila sladkým hlasem. Ale copak, copak, copak se nám to tady kutálí? Kdo jsi? Já jsem koblížek a kutálím se do světa. Ty jsi ale pěkně kulaťoučký. A voňavý, já tě sním. Jako blíže, koblížek, na másle smažený, na okén chlazený. Babičce a dědečkovi jsem utekl, králičkovi jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl, kočičce jsem utekl, zajcovi jsem utekl, medvědu jsem utekl a tobě lišku také uteču. Vůbec tě neslyším. To víš, jsem jenom stará a hluká liška. Pojď trošku blíž a pověz mi to ještě jedno. Jako blížek, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený. Babičce a dědečkovi jsem utekl, králičce jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl, kočičce jsem utekl, zajíčkovi jsem utekl a medvědovi jsem utekl a tobě, lišku, také uteču. Vůbec tě neslyším, nerozumím ti ani slovo. Pojď trošku blíž, docela blízko k mému uchu. Jako blíže, koblížek, na másle smažený, na okénku chlazený. Babičce a dědečkovi jsem utekl, králičce jsem utekl, koníčkovi jsem utekl, pejskovi jsem utekl, kočičce jsem utekl, zajcovi jsem utekl, medvědovi jsem utekl a v tobě lišku. Ham, to byl ale hloupý, ale dobrý koblížek, to jsem si ale pochutnal. Domýšlený koblížek šel k lišce úplně blízko a to neměl dělat. Liška otevřela tlamu a spolkla ho jako malinu. Koblížek byl pyšný, že utekl tolika zvířátků a místo, aby utíkal dál a s liškou se nebavil, nechal se přelstít. Pýcha nepřináší nikdy nic dobrého, raději se jí zdaleka vyhněte. Možná by vás zajímalo, kdo jsou ta zvířátka. Tak jestli jste někoho nepoznali, tak já vám to řeknu. Vypravěč je Honzík Halaška, tady ze Starého Hobzu. Koblížek, koblížku, ukaž se nám tebe poznat hezky. To je Eliška Schindlerová, Liška
Péťa Nezhyba. Teď jsem to spletla, já jsem to věděla, že to spletu. Petr Lajke. Dědeček a babička. Dědeček byl Radek Čermák a babička Adélka Dolejšová. Vedle ní stojí koníček, to je Kristýnka Hejdová. Vedle koníčka je medvěd, medvědelka Pavel Novák. Tady kočička, to je sestřička Radka, takže Gábinka Čermáková z Norovic. Zajíček, ten nám přihopsal z Nových dvorů, protože to je Ilonka Zelinková z Nových dvorů. A Verunka Havlíková hrála pejska. A ještě nám zbývá představit kravičku, a to je Eliška Šutová. Takže jsou to děti z první až páté třídy a oni vám teď ještě dají malé dárečky, které vyrobili děti v družině s pomocí paní družinářky. Ano?